varoval duch zřejmě zemřelého řidiče. Experti tvrdí, že záznam je pravý. Duch není jediný. Velmi netypické budou tyto Krimi Plus. Vlastně jako v mnohých jiných dílech je strávíme na silnici, ale tentokrát bude mít hlavní roli duch. Duch, který se objevil nedaleko Bezvěrova na Plzeňsku v mnoha místech mnoha tragických dopravních nehod. Řidič, který záznam pořídil, se jmenuje Miroslav Bejček a je přesvědčený, že duch ho varoval před pokračováním v jízdě. Záznam vznikl, když řidič natáčel silnou vánici, která ho donutila s autem zastavit. Tak se na to pojďte podívat. Při mým točení, seděl jsem v autě a při mým točení, jak jsem takhle držel vlastně foťák a kameroval, tak se mi najednou před autem zjevil muž vycházející vlastně ze tmy. Viděl jsem tmavou siluetu muže, já bych řekl reálně 90% asi tak, nebylo vidět oči, nos, nic, prostě jenom tmavý člověk, jak ke mně přichází a takhle paže měl styčen a vlastně takhle mával a jakoby stavěl auto, já jsem přitom stál. Bylo to skutečně varování, aby nepokračoval v cestě. Sněhová vánice, do které se Miroslav Bejček dostal pár minut po 5. hodině odpoledne, byla skutečně nebezpečná. Navíc silnice z Bezvěrova do Plzně patří k těm, na kterých už při dopravních nehodách zemřeli desítky lidí. Většina z nich právě v zimě, v takovém počasí, jaké tady bylo na Štědrý večer. Jedná se o nebezpečný úsek silnice první třídy číslo 1/20 v okolí obce Bezvěrov, kde zejména v zimním období se často tvoří náledí. Tvoří se zde sněhové jazyky, dochází zde k častým dopravním nehodám. Přicházel ke mně muž a dostal jsem strach, myslel jsem si, že se něco stalo, nebo kde se tam vzal, nebo jo, a že mě bude chtít třeba i přepadnout, něco udělat. Pořád jsem takhle držel vlastně video, točil jsem to sněžení a vzal jsem zakliku auta, chtěl jsem otevřít a jít se ho zeptat prostě, co se stalo, v čem potřebuje pomoct. Jak jsem vzal zakliku od auta, tak ten pán se ztratil. Skutečně se rozplynul. Video, na které se právě teď díváte, zkoumali v Brně odborníci na paranormální jevy. Tvrdí, že video, které natočil Miroslav Bejček, je skutečně autentické. Podle mě je první člověk, který natočil autentický druh paranormálního jevu, který my nazýváme reziduální strašení. Za duchem na Plzeňsko se ještě vrátíme, dokonce budete překvapeni. Odborníci, kteří video zkoumali, zjistili, že duch není sám, ale na okamžik dejme prostor protistraně. Bych opravdu řekla, že se dá duch vyloučit a že mnohem pravděpodobnější je, buď to teda jako, že se někdo hrál, anebo že to je nějaký odraz ve skle toho auta. Případy, kdy se tyto jevy objevují, jsou ale známé po celém světě. Jejich autentičnost lze ale vždy jen těžko prokázat. Teď jsme na jednom z hřbitovů. Muž tady oplakává svou lásku, ta možná cítí jeho přítomnost, chce mu jeho trápení ulehčit. Silueta člověka se zjevuje nad ním a snaží se ho pohladit. Tohle video zase natočil řidič v Americe. Po cestě přebíhá záhadná postava a mizí. Bezpečnostní kamery anglického prodejce mobilních telefonů zase zachytily ducha mladé dívky, který se v noci zjevil v obchodě. Ten stojí na místě starého viktoriánského siročince, takže by to mohl být duch jednoho z mrtvých sirotků. Snímek z bezpečnostní kamery zkoumali odborníci a nenašli na něj žádnou odpověď. Teď ale zase zpátky k objevu poslednímu, ze silnice nedaleko Plzně. Odborníci na paranormální jevy videonahrávku Miroslava Bejčka odfiltrovali a zjistili, že se na ní pohybují dvě postavy. Nikoliv jen jedna, jak se autorovi videa na první pohled zdálo. Zleva se přibližují dvě postavy, jedna vyšší, jedna nižší, tmavý postavy, jo, který jdou před to vozidlo, což je asi ve vzdálenosti 5 metrů před tím autem, otočí se směrem k tomu autu, jakoby mávali nebo něco takového, potom se otočí na druhou stranu a mizí vlastně, jo. Možná vám teď běhá mráz po zádech, možná tomu ale vůbec nevěříte. Miroslav Bejček si ale myslí, že ho před vánicí na silnici varoval člověk, který se před 20 lety v těchto místech zabil při autonehodě. Toho člověka prý znal. Zjevit se vlastně v podobě, nazvu to v uvozovkách, skutečně ducha, nebo neumím se ještě doteďka vyjádřit tomu, co se stalo. Myslím si, že to byl známý, který mě chtěl varovat. Odborníci říkají tomuto jevu, jak už jste slyšeli, reziduální strašení, které je prý poměrně časté. Vzniká na místech,
nějaká událost, může to být dopravní nehoda, může to být vražda, sebevražda, tak prostě ta duše se vrací k tomu místu, protože k němu má vazbu a dochází tam velkému úniku energie. Některé ty duše se potřebují vyrovnat s tímhle s tím dluhem energetickým, který tam vznikl touto událostí. Zachytit tento jev na kameru se zatím nikomu, kromě Miroslava Bejčka, prý ještě nepovedlo. Video, které jsme vám teď ukázali, je prý proto velmi výjimečné. Ondřej Pořízek a Miroslav Sedláček, Prima FTV. Krimiblok je za námi, už za 2 minuty přijdou na řadu VIP zprávy. Naše reportérky zaostří na silikonové implantáty dvou českých modelek. Hrozí, že by jim mohly také prasknout. Počkejte si na to. Ode mě hezký večer.